Skupina Nova uvádí Láska z televizní obrazovky. Vítejte v nakupování na Home Channel. Ahoj, Terry. Ahoj, Kate. Jak se máš? Fajn, tohle je Terry Carpentrová. Ahoj. Přijdete mě navštívit do studia, představíme vánoční sortiment v segmentu Santův koutek. My přijdeme. Jo, bezva. Ahoj. Zatím. Terry, ahoj. Já jsem Hillary, nová asistentka produkce. Moc mě těší, Hillary. Jsi nervózní? Jo. Jo, to je jasné. Já jsem tady taky začínala jako asistentka. Vážně? Jo. Jo, před 10 lety. Byla jsem na zhroucení. Tak to chápete, jak se cítím. I když se mi nechce věřit, že byste byla někdy na zhroucení. Ale jo. Jste Terry Carpentrová, jste tak úžasná. Děkuji. Já vím, že to není moc profesionální, ale sleduju všechna vaše vysílání. Jsem vaše faninka. Vážně? Mhm. No děkuji, už jsem si tě oblíbila. Ale neříkej to ostatním. Taky bych chtěla jednou moderovat. Vážně? Mm. No, ráda ti ukážu, jak na to. Vážně? Samozřejmě. Páni, děkuju. Nechám vás, ať vás můžou učesat. Tak zatím. Ahoj, Terry. Ahoj, jak se dneska jak dobře, a jak ty? Skvěle. Jedeme za 5, 4, 3, 2. K úspěšnému rybaření je prý potřeba trpělivosti. Já tvrdím, že je k němu potřeba tenhle prut. Je pevný a odolný. Je silný, udrží i velké ryby, ale taky citlivý na to nejjemnější zabrání. Minulý týden jsme byli s těmi pruty rybaři. Jo, jen my, pivo, slunce v zádech a čerstvé grilované ryby. Díky tomu prutu na ten den nezapomenu. Panové, možná si říkáte, to bych si neměl kupovat. Neřešte, co byste neměli. Nemůžete se životem proluxovat. A proto se vás ptám. Co hodláte udělat se svým jediným drahoceným životem? Já vím, jo. Nemůžete se životem proluxovat? Co to vůbec znamená? A jeho publikum jsou jenom pánové? Protože ženy by si nechtěly koupit rybářský prut? Nehledě na to, že ta jeho hláška je z básně Mary Oliverové. Nechci tě naštvat, ale David prý požádal Sherin, jestli by nemohl místo tebe prodávat Total Gym. Co? To je nejprodávanější zboží. Já... No, to nic, promluvím se Sherin. To... Tak jo, můžeš jít. Bezva, děkuju. Jdeš za 10 minut. Dobře. Jdete s Noahem dnes s námi na tu večeři? Jo, rozhodně, těším se. Tak jo. Jo, díky. Čau, Franku. Čau. Terry, sluší ti to. Děkuju, Davide. Nejspíš něco chceš. Páni, jsi pohotová. Pojď se mnou vyměnit prodej Total Gymu za mou polostrovanou úložnou lavici. Odpovídá to víc našemu publiku. Jasně, jo. Myslíš, že mé převážně ženské publikum nechce posilovací vybavení? Nebo že ženy nechtějí rybářský prut? Ale lidi... Co? Je špatné říct, že mezi muži a ženami jsou nějaké rozdíly? No, vážně? Jaké? Když ti žena položí tuhle otázku, je to past. Terry? Jo, už budete na řadě. Dík, Hillary. Znáte se s Davidem Crabtreem? Ahoj. A Franku, kdybys někdy hledal Davida, tak bude tady výjídat z dozy bombony. S příchutí popcornu. No, já nemůžu za to, že nám oběma chutná to samé. Víš co, tedy si nevšíme, jen se snaží nepodlehnout mému šarmu.
Spíš se snažím udržet si všechno svoje zboží. Vím, že už si o Jimfitu mluvil se Sherin. Jo, mluvil, protože vím, že se to pro naše publikum hodí. Líbí se mu můj výběr. David je velmi skromný. Pravda. Jo, a v poledne je porada všech prodejců. Třeba jde Sherin do důchodu. To ne, Sherin nejde do důchodu. Tuhle firmu zakládala, je tahle firma. Jistě víš, že Sherin Sinclairová je nejúspěšnější prodejkyní ze všech a navíc je naše šéfová. Já Sherin znám, její prodeje sleduju celý život. To kvůli ní jsem tady. Vážně? Já taky. Proto jsi moje nejoblíbenější. Savano, jak se cítíš? Bolí mě záda. A taky nohy. Jo. Požádám na poradě, abychom prodávali masážní křesla. Je mi líto. Ta jsem zamluvil pro nás s Frankem. Ale můžem to vyměnit. Jdeme do studia. Připrav se, Sherin. Jedeme za 5, 4, 3, 2. Pokud skutečně toužíte po elegantním stylu a špičkové kvalitě, pak pro vás budou šaty od Marley Q přesně tím pravý. I já je mám v téhle chvíli na sobě, jsou tak elegantní. Oh, neuvěříte, že se dají prát v pračce? Takže já je nosím s velkou hrdostí a nabízím je i vám. Exkluzivně na NHC. Jsem Sherin Sinclairová a dnes se s vámi loučím. Děkuji vám, že jste mě sledovali a naviděnou brzy. Jo, a je to. Přesuneme se do dalších kulis. Dobrá, jdeme na to. Dnes zahájíme Santův koutek typickým vánočním kouskem, jako ho pro vás připravili v Balsam Hills. Překrásným realistickým vánočním stromkem inspirovaným přírodou s exkluzivním designem pravého jehličí, které napodobuje živý strom. V naší nabídce je na 50 jedinečných druhů stromků. Máme stromek pro každého. A navíc je velmi snadné je postavit. Vánoce přivolá jedině dokonalý stromek. Děkuji vám všem, že jste přišli. Vím, že se proslýchají zvěsti o tom, že bych měla odejít do důchodu, takže bych je ráda umlčela. Je to pravda. Proč? Žádnou paniku. Všechno bude v pohodě. Budu vás navštěvovat, víte, jsem tu 30 let, jste jako rodina. Nezbavíte se mě ani kdybyste chtěli. Nikde to neříkejte. Ale pomalu stárnu a mám vnoučata. A chci s nimi trávit i čas. Chci dělat i jiné věci. Takže spolu s vedením začnu hledat moderátora, který mě nahradí v hlavní relaci. Ve výběru měsíce a bude novým kapitánem lodi. Sherin, je mi líto, že odcházíš. Ty nemůžeš odejít, je to tvoje firma. Pokud máš chvilku, chtěla bych... Terry, pokud se chceš nabídnout jako moje náhrada, tak si to nech do studia, protože už jsi v uším výběru. Ty víš, že tě mám moc ráda. Oh. Davide, tebe taky. Teď musím jít na tiskovku kvůli tomu svému odchodu, ale promluvíme si brzy. Dobře, jo. Ukaž jim, Sherin. Díky, Sherin. Snad ti nebude nepříjemné, že budu místo Sherin tvým šéfem. Jsi tu jenom, abys mě vytočil, že jo? Jo. A kvůli koblihám. Tohle je můj sen, víš? Tohle je můj dětský sen, splněný sen. Chodila jsem kolem studií NHC každý den cestou do školy. A představovala si, že tam pracuju, vážně. Tohle je moje šance. Pracuju pro NHC už jak dlouho, bude to už 10 let? Jo. Myslím, že nikdo tu firmu nezná a nemiluje tak jako já. Pak jsem si jistý, že tě určitě povýší. Myslíš? Rozhodně. No nic. Přeložil jsi tu služební cestu do Bostonu kvůli setkání s moderátory NHC? Záleží mi na tom. Já vím. Snažil jsem se, ale nešlo s tím nic udělat. Je mi to líto. Ahoj. Ahoj. No ahoj. Ahoj.
Máme pro vás velkou novinu. Jo, vážně? Jsme zasnoubení? Co? Počkat, co? Kdy k tomu došlo? Jak k tomu došlo? Řekni mi všechno. Bylo to romantické. Když jsme šli s Goldie na ranní procházku, měla na obojku přivázaný prstýnek. Jo. Bylo to kouzelné. Oh. Krásně, pěkně. Počkat, moment, moment. To jsi byla celý den zasnoubená a neřekla jsi mi to? Jo, na její omluvu musím říct, že jsem prosil, aby to nikomu neříkala, zvlášť ne vám, dokud tu nebudeme oba. Je dobře, to moje vina. Dobře, dobře. Blahopřeju vám. No, a když jsme u toho, kdy ji konečně taky požádáš? No. Netlačíme na tebe. Jste tak báječný pár. No tak. Co to tu děláte? Vypadáte jako hmyzáci. Pomáhám strejdovi Davidovi upravit jeho kánoj. Slíbil si, že mu nepůjčíš nic elektrického. No, pravidla se mají porušovat. Jenže já nechci, aby se zranil a máš dělat domácí úkoly. Tohle je na pracovní vyučování. A úkol z přírodovědy už mám. Strejda David mi říkal, že se svět skládá z protonů, neutronů a pakonů. Příště vám oběma najmu chůvu. Jo. Pojď, musíme domů, na večeři. Tak zatím. Dneska máš nějak podezřele dobrou náladu. No, možná, že mě čeká velké povýšení. Blahopřeju. Díky. Tak zatím, strejdo. Zítra mi to letí do Chicaga hodně brzy, tak bych asi měl... Nechceš jít na chvilku dál? Tak jo. Fajn. Nemůžu uvěřit, že se budou brát. Já vím. Teda, jsou skvělý pár, to určitě, jsou prima. Jenže jsou spolu jenom, já nevím, no, rok? To my jsme spolu už skoro 2 roky. Ty myslíš, že bychom měli taky přemýšlet o svatbě? Máme rádi ty samé věci a chceme ty samé věci, ne? Já vím, že manželství je velký krok, ale je to další krok. To je fakt, máš pravdu. Ale já na něj ještě nejsem připravený. Tak jo. Jo. Chceš na něco koukat? Asi bych si měla pustit dnešní vysílání. Čeká mě to povýšení, tak bych měla mít přehled. Jo, jenže to potom usneš a já budu sám koukat na hodinu nákupu z NHC. Mám nápad, třeba by si pak mohl přepnout kanál. Víš, že nemůžu. Jak něco rozkoukám, musím dojet do konce. Slibuju ti, že neusnu. To není jen rybářský prut. Na konci toho vlasce je život, o jakém jste snili. Možná vás váš život nudí. Možná vám přijde únavný. Nebo v něm něco chybí. Ať je to jak chce, nesmiřujte se s tím. Už jsem se vás na to ptal. A zeptám se znovu. Co hodláte udělat se svým jediným drahocenným životem? Volám ti celé ráno. Měla jsem vypnuté zvonění. Sharon tě posunula o hodinu dřív. Musíš rychle dorazit. Sakra, tak jo, už letím. Máte i hned běžet do maskérny. Bezva. Káva s netočným mlékem bez cukru? Jsi skvělá, děkuju. V pohodě. Jo, taky tu máte nový produkt do svého bloku. A kam se poděl můj Total Gym Fit? Nějak to přesunuli.
David. Je to obracecí deštník. Zavřete ho dovnitř, aby vás to nenamočilo. A má synchronizaci s mobilem, abyste ho nestratila nebo si ho nezapomněla. Vážně? Možná ho radši neotevírejte pod střechou, to nosí smůlu. To nic, nejsem pověrčivá. Tak jo, můžeš jít. Výborně, děkuju. Jasně. Deštníky. Tedy, potřebuji vás ve studiu. Rotopet vám poskytne vynikající aerobní pohyb. Doma nezabere moc místa a navíc je za dostupnou cenu. Franku, jak ti to na něm jde? Slyším funění. Jde mi to dobře. Rotopet je super. Bezva posilovací strom. Terry, co se děje? Jde o savanu. Bude dobrá. Dítě je v pořádku, ale včera jí vyletěl tlak, takže musí zůstat až do porodu v posteli. Hlavně, že jí nic není. Jo. Já za ní po práci zajdu. Tak jo. A kdo bude se mnou prodávat? To se teď snažíme vymyslet, protože jsi na řadě jako další. Víš co, já to zvládnu sama. Ne, někoho potřebuješ. Ve dvou se prodává líp. Jenže jsem na řadě. Kdo další tu je? Třeba já. To je milé. Já nevím, jestli by se to hodilo pro tvé publikum. Proč? I na chlapy prší. Ne, to je dobrý nápad. David je připravený a potřebujeme dva prodejce ve studiu, takže jdeme na to. Neotevírej ho pod střechou, to nosí smůlu. No, věř mi, vypadá to, že já už smůlu stejně mám. Krom toho, smůla pro žížalu je štěstí pro kosa. Víš, jak se ten deštník propojuje s apkou v mobilu? Zastrčím tam kabel, ne? Ano, jedeme živě za 10. Děkuju. Nejsi na tohle připravený, tak dělej všechno podle mě. Nejdřív informace a potom... Já tě zastavím, je to nuda. Pojďme prodat deštníky. 3, 2, 1, jedeme. Jsem Terry Carpentrová. A já David Crabtree. A my vám teď předvedeme nejmodernější výrobek mezi deštníky. Jak říká Terry, je nejmodernější. Tohle je obracecí deštník. Kolikrát se vám stalo, že vás deštník uchránil před deštěm, ale pak jste se namočili při jeho skládání. To je nejhorší. Já znám i horší věci. Vážně, ale počkat, to není všechno. Ten deštník skrývá polohové služby, které se synchronizují s mobilem, abyste ho nestratili, nebo si ho nezapomněli vzít. Upřímně řečeno, pořád ztrácíme deštníky a pak musíme kupovat nové. Naše polohovací zařízení ten problém vyřeší. Pojďme ukázat, jak aplikace funguje. Dobře. Takže mám tady aplikaci a teď jednoduše připojím deštník k mobilu. Měli bychom si dát pauzu. Nevím, jestli bychom spolu ještě měli být. Nepotřebuješ pomoct? Promiň. Nemám to převzít. Vzpomněla jsem si, proč jsem vždycky chtěla takový deštník. Aby mě už nikdy nepřekvapila žádná bouřka. Jak ses se mnou mohl rozejít přes textovku? Já vím. Já, promiň, ale... A navíc se se mnou rozešel během přímého přenosu. Nezvedala si mi telefon, tak jsem trochu spanikařil. Přál bych si to vzít zpátky. To bych si přála taky. Potřebuju tě na to focení. Jo, dej mi vteřinku. Jo. Díky. Jak se držíš? No, rozdýchávám těch 15 vteřin ticha ve vysílání. Bylo to 10, maximálně. Jo, ale i tak jsem porušila pravidlo. Hlavně žádné ticho. Budeš v pohodě. A ptala jsem se, jak se držíš. Ohledně Noaha. Myslela jsem, že nás čeká budoucnost. Myslela jsem, že bude svatba a společný život.
Možná jsme si trochu zevšednili. Ale to je snad normální. Nemusíš to focení absolvovat, jestli nechceš. Chci to nafotit. Jo, mám Fandy ráda. Jistě chtějí potkat tu, která při vysílání ztratila řeč. A vzhledem k tomu, co se stalo, teď nutně potřebuju reklamu. Zvlášť pokud se chci ucházet o místo Sherin. Moc dobře. Výborně. Výborně. Připravuje mě o šance to, co se stalo? Ne, ne, jasně, že ne. Ale Sherin chce, aby se s ní pak sešla v kavárně. Nedostanu padáka, že ne? Dobře tedy, teď ty. Ahoj. Ahoj. Bezva. Běž tamhle k té židli, prosím. Jasně, dobře. Děkuji. Výborně. Tak jo, to je ono, super. Jak se máš? Skvěle, a ty? Dobře, jo. Sušenku? To ne, děkuju. Váš rozchod mě mrzí. Díky. Neměla jsi otevírat ten deštník pod střechou, co? Moc brzy. Jo. No, jako obvykle. Těšilo mě, ale už musím jít. Já taky. Kam jdeš? Mám schůzku se Sherin. Já s ní mám schůzku. Takže my máme schůzku se Sherin. Děkuju vám oběma, že jste přišli, Terry. Slyšela jsem o těch zprávách. Vážně? Chápu, že je to pro tebe těžká chvíle. Jsem v pohodě. Samozřejmě, jsi víc než jen v pohodě. I přes tu odmlku si to zvládla moc dobře, gratuluju. Byla by kolem toho větší scéna, kdyby se to stalo mně. Nebo mně. Chci s vámi mluvit o segmentu, který jste spolu uváděli. Dívala jsem se na čísla a tam jsem viděla něco úžasného. Dvojnásobný počet diváků. Tedy předtím zádrhelem. To je skvělé. No, no to je. Všichni víme, že každý máte svoji skupinu diváků. Ale já taky zároveň vím, že se oba chcete ucházet o moje místo. Potřebujete diváckou základnu rozšířit. Tedy, Savana bude pryč asi 6 měsíců a ty potřebuješ nového kolegu. Jo. Oh, mám být ve dvojici s Davidem? Asi tak. 3 týdny. Do příštího výběru měsíce v němž divákům oznámíme, kdo mě nahradí. Ano. To musím vzít, promiňte. To nezvládneme. Proč ne? No, protože nedokážu pracovat s tou tvojí pózou. Jo. Nejsem jenom muž, jsem taky prodejce. Páň. Já... Tuhle pózu považuju za holou pravdu. Ty si před svým publikem taky nevyleváš srdce. Hele, nevím, jestli mám náladu spolupracovat s tvojí pózou. Zaujímám pózu? Jsem Terry a jsem dokonalá. Za 10 splátek ve výši 9,99 budete dokonalí i vy. No, Davide, už se těším, jak ti to půjde. Vidíš, to je dobré. Budeme dobří, klapalo by to. I kdyby ano, budeš to brát vážně? Dobrá zpráva, to nemusím, protože ty to budeš brát vážně za nás oba. Tak jo, víš co, přistoupím na to. Ale jenom protože to by udělala Sherin. Sherin by moderovala s kýmkoliv za každou cenu. Je s tebou. Beru to jako poklonu. Dobrá, tak co vy na to? Moc rádi. Jsme nadšení. Začneme omáčkou ponzu, šupram s ní, přidáme pastu spálivých papriček,
chvíli restujeme v pánvi a hodíme to na grill. Haló? Tady, jsme v kuchyni. Výborně. Ahoj. Ahoj. Strejda David mě učí, jak se dělá dokonalý steak. Jo, přijde Frank a ostatní. Budeme koukat na zápas a hádat se u grilu. Můžu přespat u strejdy Davida? Ne, zlato, musíme domů. To mě mrzí, ale až budeš starší, strávíme spoustu času hádáním u grilu. Ty jsi strýček roku. Hele, přijdete na to setkání s prodejci, že jo? Samozřejmě. Vezva. Tak pojď. Měj se, strejdo. Ahoj. Ahoj. Jak se vede? Dobře. Jak je? Už odchází. Zdravím, David. Jmenuji se Ryan Costa a mám pro vás nabídku. Chci to s vámi probrat. Zavolejte mi zpátky. Tak jo. Příchuť mořských řas? Nebo wasabi a octa? Co to je? Nový výrobek, co budeme prodávat. David je miluje, tak do nich Sherin uvrtal. No. Třeba se o něm tím, že je ochutnáš, dozvíš něco víc. Dominantní a nepříjemné. Jako David. Mě chutnají. Jo, protože máš Davida ráda. Ty bys mohla mít taky. Ne, jen musím přečkat příští 3 týdny. Měla jsem svůj sen takhle blízko. A teď mi ten obří balvan jménem David Crabtree vrhnuli do cesty. Je to i jeho sen. A jak ti je ohledně Noaha? To víš, no, ranilo mě to. A jsem zklamaná. A všichni v práci o tom vědí, takže je mi dost trapně. Nechme toho. Mluvme o vaší svatbě. Zveme vás na setkání s prodejci, včetně mě, už tuto sobotu v našem studiu. Užijeme si zábavu, jídlo, fanoušky, předváděčky a nabídky. Na viděnou. Dobrý? Fajn. Další výrobek do našeho segmentu, trouba. Super. Dáme si kafe a probereme podrobnosti výrobku. To děláš před vysíláním? Jestli získávám informace o produktu? V podstatě ano. Proč? Co děláš ty? Rád pozoruju kupující v jejich přirozeném prostředí. Dobře. Ale jak se tímhle připravuješ? Měli bychom si přečíst pokyny výrobce. Já myslíš názor výrobce. Tak jo. Davide, vím, že pro tebe je všechno vtip. Ne, ty si myslíš, že je pro mě všechno vtip. A nástup za Sherin ti přijde jako zábavný krok, ale já jsem na něj dřela celý svůj život. Je to můj sen a po tom, co se stalo s tou pauzou ve vysílání, tohle potřebuju, takže chci, abys to bral vážně, jo? Dobře, vážně. Uniková místnost. Co? NHC jedná s touhle společností o prodeji párty potřeb na unikovky. Jo, to vím, chci to prodávat. Měli bychom to vyzkoušet. Měli bychom se připravovat na prodej. Jo, tohle je příprava. Seznamujeme se s budoucím klientem a navíc se učíme řešit problémy a spolupracovat. A? Udělej to pro mě a pak to bude po tvém. Dobrá, jestli tím po tvém myslíš skutečně se připravovat? Jasně. No, tak dobře. Super. Fajn. Páni, tohle je prima. Už jsi to někdy zkoušel? Jo, ale ne v egyptské pyramidě. Takže cílem je dostat se ven, jo? Jen to zkouším. Bývá to těžší. Napřed musíš vyřešit hádanky. Co tam je? Je to hádanka. Co má hlavu a ocas, ale nemá nohy? Had? Jo, mohl by být. Vážně? Takovýhle? Davide! Nemá nohy. Jo, pana Orel Mince, přesně to jsem chtěl říct. Uuu.
bude šifra. Miska? Brouk? Miska? Brouk? Jo. Vážně si to nikdy neskoušela? To je další místnost? Jo, dáma první. Tohle není východ? Jak dlouho to bude trvat? Tak se trochu uvolni, užij si to. Neboj, nikdo nekouká. Co? Co tím jako myslíš? No, musí být únavné myslet pořád na vnější dojem. Co prosím? Přijde mi, že chceš, aby všechno v tvém životě vypadalo dokonale. No, třeba je všechno dokonalé. A co no? Dobře, s Noahem to dokonalé nebylo, ale bylo to fajn. Jak může fajn vztah skončit textovkou? Víš, já jen říkám, že si možná měla ráda jen svoji představu Noaha. Představu dokonalého vztahu. No, jako obvykle, děkuji za nevyžádaný názor. Já ho budu brát s příslovečnou rezervou. Myslíš, že jsem primitiv? Tohle půjde otevřít. Podrž to. Jo. Myslím, že hrubá síla nám nepomůže. Je tu stejný symbol jako na tvém svitku. To budou dveře se stopou. Tohle je vstup a východ. A stejný symbol je tady, se čtyřmi kruhy. Takže hledám čtyři kruhy. Tady je pes s dýkou a veverka. Takže D a V, to jsou dveře, to je jasný. Jak tohle děláš? Potřebujem E a R. Egyptský obelisk. A... Bůh říše. Osiris, bůh egyptské říše. Nebyla jsi v AZ kvízu? Tadá! To byla únikovka. O, Davide, každá místnost, kde jsem s tebou, je únikovka. Jak jsi to udělala? Zjistím, co mě brzdí a od toho postupuju zpět. Je to jednoduché. Připravená? Přestože jsme neskoušeli, ne. Nejvíc prodáš, když improvizuješ. Ne, nejvíc prodáme, když budeme připraveni a budeme moct diváky o výrobku skutečně poučit. Diváci nechtějí poučovat, chtějí nadchnout. Slova mluví, ale emoce prodávají. Tak jo. Je to konvekční trouba, ano, ale počkejte, to není všechno. Je to taky toustovač, grill a fritéza. Vidíte tu křupavou slaninu? Hele. Je horká. To je fakt. Možná bydlíte v malém bytě, nebo potřebujete druhou troubu. Ale mně se na ní nejvíc líbí ta rychlost. Třeba přijdu večer domů, navštíví mě sestra se synovcem a já jim chci rychle uvařit. Ty vaříš? Představ si to. Jo. No a rychlejší vaření znamená, že nestrávím tolik času u sporáku a můžu ho strávit s rodinou. A o to nám všem jde. Já pořád nemůžu uvěřit, že umíš vařit. No, měla bys někdy přijít. A co ty tedy? Vaříš? Ne, upřímně, já jsem v kuchyni nemožná. Vážně? Takže skvělá tedy Carpentrová není dokonalá? To ani zdaleka. Volá nějaký divák. Tady Kat z Clevelandu. Ahoj, mluvíte s Terry. A Davidem. Líbí se mi, jak spolu vaříte v kuchyni. Sýr.
Děkuji. Prosím. Takže... Ahoj, Terry. Ahoj. Já jsem Ahoj, Ahoj, ale moc mě těší. Aha. Moje žena tu není, ale je vaše faninka a přála si, abychom se spolu vyfotili. No jistě, ráda. Díky, Franku. Za málo. Nemůžu uvěřit, že odcházíte. Věřte mi, nikdo z toho není vedle víc než já. Podepíšete mi taky jednu? Jistě. Komu ji máme věnovat? Susan Sezet. Sezet. Chci vám říct, jak se mi líbilo vaše moderování s Davidem. Je skvělý. Díky němu si kupuju věci, které jsem nechtěl a teď je miluju. Tohle je moje 30. a poslední setkání s prodejci. O ne, ne, nesmím brečet, to bych nikdy nepřestala. Když jsme šli se ženou do důchodu, nevěděli jsme, co si počít se vším tím volnem a... David nás vytáhnul z domu díky sezení na zahradu, kolům, kajaku. I díky detektoru kovu. Naživo jste ještě úžasnější. A líbí se mi, že moderujete s Terry. Mám ji nejradši. Vážně? Jistě. Je upřímná a bystrá a říká, co si myslí a já to chci dělat stejně. Inspiruje mě. Víte, ta jeho hláška... Co hodláte udělat se svým jediným drahocenným životem? Dobrá otázka. Připomíná mi, že život je drahocenný a měl bych si ho užít. Vím, že je to hloupé, ale když vidím v televizi Davida, je to, jako by mě navštívil kamarád. Jo, no, prosím. Děkuju. Ahoj. Ahoj. Zrušil jsem to jednání v Bostonu. Máš chvilku? Jo. Jo. Děkuju. Strejdo, jsi slavný. Ne. No, možná trochu. Když ses mi neozvala, měl jsem starost, jestli jsi v pohodě. Jsem v pohodě. Ale ranilo mě to. A ochromilo. A nevěděla jsem, jak se z toho vzpamatovat. Ale snažím se dát dohromady. Já přál bych si, aby se nic z toho nestalo. Já díky, že se stavil a... Promiň, musím jít pracovat. Jasně. Tak jo. Jsem ráda, že vypadáš tak šťastně. Miluješ svoji práci, miluješ svůj život. Nebylo to tak vždycky. Terry, Emmy, to je moje sestra Linda a můj synovec Eric. Ahoj. Ahoj, já vás znám. Vy jste také slavná. Ne, ne, ale občas předstírám, že to tak je. Ne, nepředstíráte. Podle mě je fajn, že sem za vámi ti lidé přišli, aby se s vámi setkali. Když to řekneš takhle, je to fajn. A trochu děsivé. Co myslíš? Nic. Mně to někdy přijde taky děsivé. Je náročné být takovým člověkem, za jakého vás vaši fanoušci mají nebo chtějí mít. Jo. No, strejda David a Terry musí na pódium, takže... Tak jo, zatím. Omrknem stroj na cukrovou vatu a pak půjdem do studia na jednu sekci. Oh, tak jo, jsi připravený na prodej? Už, brzy budu. Oh, ty si čteš brožuru? Chtěla jsi, abych se připravila. Aha, jenže jsem myslela dřív než minutu před vysíláním. Měla jsi být konkrétnější. Zvládla jsi uměkovku, tak myslím, že já zvládnu tohle. Stává se z tebe týmový hráč. Terry, můžeme se vyfotit? Samozřejmě. Udělám to. Nepřidáš se? Tak jo. Děkuju. Není zač. Fanoušci tě milujou. Nápodobně. Vážně? I přes tu moji divnou pózu? No, nejspíš si myslí, že ta póza odpovídá tvojí osobnosti. Ale já myslím, že máš hlubší povahu, než se zdá. Terry Carpentrová, ty jsi mi složila poklonu?
Možná maličkou poklonu. Páni. Dámy a pánové, přichází muž, který nepotřebuje představovat, který je pro každého, kdo ho vidí v televizi, přítelem, co přišel na návštěvu. David Crabtree. A teď zatleskejte krásné a inspirující Terry Carpenterové. Takže dneska tu máme něco výjimečného. Jde o exkluzivní nabídku jen pro hosty našeho dnešního setkání s prodejci. Co je lepší než dokonalý dárek, který můžete sdílet s ostatními? Je to výlet. Máme tu týdenní all-inclusive pobyt na Maui. Nabízíme vám s novou dovolenou za skvělou cenu. No, David asi přišel na to, co chce s tím svým jediným drahocenným životem podniknout. To jo, chci strávit důchod na Maui, ale teď tu máme dovolenou na Maui. Tedy, byla jsi někdy na Maui? Vlastně byla. Byla jsem tam jednou se svou kamarádkou. Byla to nádhera. Je to to nejromantičtější místo, na jakém jsem byla. Byla to životní dovolená? To ano. A bylo to dokonalé. Dávala jsem fotky na sociální sítě a vypadalo to vážně dokonale. Vždycky jsem se tam chtěla vrátit. Skvěle, nějaké otázky? Já tady. Nejde mi o ten výlet na Havaj, jen bych chtěla vědět, jestli jste pár. Ne, rozhodně ne. Jistě, že ne. David nedokáže být s někým v páru. David se udržuje v kondici utíkáním před závazky. Páni, a i kdyby to tak nebylo, pro tebe bych nikdy nebyl dost dokonalý, takže... No. Oba dva jste se mi opravdu moc líbili. Máte prostě šmrenc. A stali jste se hitem setkání s prodejci. A určitě... jste viděli sledovanost svých prodejů. Šla nahoru a s ní i samotné prodeje. Výběr měsíce si zasloužíte oba. Máme uvádět výběr měsíce. Společně? Ano, jste skvělí. Přitahujete pozornost. Sešla jsem se s Radou a výběr příštích kandidátů jsme zúžili na dva. Vás dva. No, to je skvělé, páni. Budete spolu moderovat další dva týdny až do výběru měsíce, kdy oznámíme, kdo mě nahradí. Není to úžasné? Je. Ano. Promiňte. Jasně. Takže jsme jen my dva. Jo. Budeme spolu uvádět a usilovat o povýšení. Blahopřeju. Jo. Takže do výběru měsíce zbývá 10 dní. Musíme se rozhodnout, co budeme prodávat. Jde o zásadní rozhodnutí. Nejen, že je výběr měsíce superbowlem mezi segmenty, ale má taky 4x diváků a prodejů. Navíc půjde o náš konkurs na Sherino místo, takže si musíme vybrat zboží, které nám sedne jako moderátorům i jako lidem. Musí to být něco zapamatovatelného, dokonalého. Nebo třeba něco cool. Ne, určitě ne cool. Co tohle? Nůž šampionů. Přeřízne i minci. Potřebuješ přeříznout hodně mincí? Jo. A co olivový olej? Má to být nejlepší olivový olej. Cítíš jeho květinové tóny, mimozový nádech? No, cítím, že je tu někdo mimo. Jo. Ne. Já mám nápad. Co se sejít v Riverside Parku za 30 minut? To má být tvoje další příprava, protože já vím, teď už... řekneš, musíme být rozumní, blá, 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 blá. Blá, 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 co je to? Takhle mluvím jako loutka z ponožky? Ne, spíš jako někdo z dospělých z Charlieho Browna. Riverside Park. Za 30 minut. Ahoj. Ahoj. Takže, říkal jsem si, že jako s tou unikovkou nemůžeme prodávat výrobek, co jsme nevyzkoušeli. Takže tenhle batoh? Nejenom ten batoh, ale výbavu na výlety v sofistikovaném minimalistickém stylu. K ideálnímu využití na výlety
Oh, ne. Na tandemovém kole? Věř mi, je to větší zábava, než myslíš. But that don't mean we can't be free. 'Cause after all, this, it's just you and me. Pravdu, je to zábavnější, než se zdá. Oh, vypadám děsně. Ty? Nikdy. Co podnikneme teď? Dál máme piknikovou deku nové generace. Lehkou, ale s nepromokavou spodní stranou. Oh, počkat. Nesmíš zapomenout na její kouzelný vzor, Davide. Jak bych mohl tedy? Taky máme... Výběr sýrů se škálou chutí, která se hodí k fíkové zavařenině a dovozové šunce. Hmm, můžeme to prodávat jako výbavu na rande. Ne na rande, jako na nudné mimopracovní setkání. Jo, já už to vidím. Kupte si děsně nazvaný balíček na nudné mimopracovní setkání. To určitě někdo koupí. Jasně, jo. Měla jsi o práci vždycky jasno? Vždycky. U babičky doma věčně běželo NHC. Pořádali jsme u něj dýchánky s čajem koupeným na NHC a sledovali Šerininu stříbrnou show nebo jeho západní styl. Babička dostávala z NHC vánoční přání každý rok. Bylo podepsané Šerin. A milovala jsem je. Byla na nich usměvavá Šerin se skvělým účasem. Měla si hezké dětství. Jo, měla. I když všechno nebylo ideální, mý rodiče se rozvedli, když jsem byla malá a s bráchou si nás pořád přehazovali sem a tam. Hodně jsme se stěhovali a hádali. Byla jsem hrozně zakřiknutá. Vážně? Jo. Ty? No jo. Proto jsem vždycky tak vzhlížela k Šerin. Vypadala, že se dokáže s každým spřátelit. S každým zblížit a já prostě chtěla být taky taková. Koukala jsem na NHC, kde byly dokonalé domovy a moderátoři. A bylo to tak jiné, než to, co jsem měla. Chtěla jsem taky ten dokonalý život. To jsou jen herci ve studiu. Já vím, ale stejně jsem to chtěla. A pořád to chci. Kdybys to přestala chtít, zjistila bys, že už to máš. To je překvapivě hluboká myšlenka. Umím dávat překvapivě dobré rady, když si vezmeš, že nevím, o čem mluvím. A co ty? Co jsi podnikal v dětství? Normální věci. Učil jsem se rozdělávat oheň, bojoval s mamuty. Jsem primitiv a jeskyní člověk. Jasně. Asi jsem se spletla. Nejsi primitiv. A umíš dobře měnit téma. Takže, máme něco do výběru měsíce? Ne, ještě tak úplně nevím. Nic mi nepřijde. Budu hádat. Dokonale? Ty s tím nikdy nepřestaneš, co? Vrátíme se do skladu a projdeme to? To uděláme zítra. Mám nějakou schůzku. Dobře, tak zítra. Jo. Davide? Bylo to fajn. Bylo. Davide, Ryan Costa. Zdravím, rád vás poznávám. Takže, vy jste z Daintree? Ano, je to největší celostátní e-shop.
A pořád rosteme, čím se dostávám k účelu naší schůzky. Daintree spouští novou divizi Live. Ta bude streamovat živá videa, kde bude moderátor prodávat své oblíbené výrobky. Jako na NHC. Jenom líp. Hledáme někoho zkušeného, kdo by se stal tváří Lifeu. Mohl byste to být vy? Páni? A mohl byste to i celé od základu vybudovat? Tak to je pro mě čest. No, my vám věříme. Mluvte dál. Samozřejmě. Mám pro vás formální nabídku, ale napřed řeknu, co to obnáší. Co ta včerejší schůzka? Máme velké novinky. Daintree mi nabídla místo šéfa své divize Life. Bylo by to jako v NHC, jenže bych byl hvězda. Páni, blahopřeju. Já díky. Nevím, jestli to vezmu, ale mohla by to být velká věc. Stejně jako povýšení v NHC. Jo, mám to tam rád. Jenže kdybych vzal tu nabídku od Daintree, tak bych mohl jít tam a povýšili by tedy, takže... Co to kuchtíte? Hovězí po burgundsku. Hovězí po burgundsku jako rodinnou večeři? No, vlastně jsem si dneska pozval hosta. A slíbil jsem tedy, že ji uvařím. Ahoj. Ahoj. To je pro tebe. A, děkuju. Jo, není zač. Pojď dál. A, páni. Co? A, čekala si něco trochu víc jeskyního s táborákem a zeď z bizony nebo tak. Mm-hmm, no, je vidět, že ses vyvinul. Jo. Pojď. Kdy máte další vysílání? Zítra prodáváme bezdrátový reproduktor. Jo, dneska jsem si k němu něco zjišťovala. Četla jsi názor výrobce? Ne, pouštila jsem si videa páru, co na hudbu z toho reproduktoru tančí. A byla tam řada hezkých klipů, protože nakonec slova mluví, ale emoce prodávají. Tohle je opravdu skvělé. Uměl David vždycky takhle vařit? Prozradím ti jedno malé tajemství. No, prosím, ne. David se pořád snaží tvářit jako frajer, kterému vůbec na ničem nezáleží, ale ve skutečnosti je to citlivka. Neumím si představit lepšího bratra. A Erik strýčka. Navíc strejda David není jen můj strejda, ale i nejlepší kámoš. Já. Máš štěstí, že máš tak skvělého kamaráda. Já vím. A ty máš štěstí, že máš skvělého kolegu. Tomhle máme štěstí oba. Co? Co ten úsměv? Přijde mi, že jste s Terry trochu flirtovali. Ne, to jenom tak. Hrajeme na kamery. A na koho to hrajete mimo ně? Tak jo, možná jsme trochu flirtovali. To není nic špatného. Zdá se, že se spolu dobře bavíte. Jo, to je na začátku vždycky. Tak jo. Dobrou noc, Trejdo. Dobrou, kámo. To nech být. Mně to nevadí. Dobře, tak ti s tím pomůžu. Díky. Máš se svým synovcem moc hezký vztah. Jo, párkrát do týdne si ho beru po škole k sobě. Užíváme si. Kde ses naučil vařit? Jsem samouk. Vážně? Jo. Víš, pochopila jsem, že toho o tobě vlastně moc nevím. Jak ses dostal na náš kanál? Před NHC jsem se pohyboval v nemovitostech. Měl jsem realitku. Vážně? Mhm. Vždycky jsem uměl prodávat a po škole jsem nevěděl, co dál. Přišlo mi, že práce v realitce bude fajn. Pak jsem zastupoval klientku, která byla producentkou na NHC a ta mě doporučila na konkurs a bylo to. A ty jsi tam byl okouzlující jako vždycky. No, ono to bylo trochu složitější. Když jsem poznal tu producentku, vedl jsem realitku se svou snoubenkou. Navenek to vypadalo dokonale, jenže to prostě nebylo ono. Bylo to spíš jako nějaká povinnost, jako luxování.
Proč luxování? To je domácí práce, kterou nesnáším. Sleduješ, jak se doma usazuje prach, víš, že to musíš uklidit, jenže to odkládáš, děsíš se toho, ale nakonec vezmeš vysavač a uděláš to a sotva skončíš, prach je zpátky. Přijde mi, že život by měl fungovat přesně naopak. Nevěříš na to, co by se měl? Mm-hmm. A co bylo dál? Snoubenka to taky vnímala. Zrušili jsme zasnoubení. Nevěděl jsem, co dělat dál, a zavolala jsem té producentce. Jo. A tak jsi zjistil, co podnikneš se svým jediným drahocenným životem. Jo. Tu tvoji averzi vůči luxování chápu. Měla bych vyrazit domů. Vážně? Je brzy. Koukneme něco? Tak jo. Co by tě bavilo? Měli bychom mrknout na NHC. Jenže my na měli nevěříme. Přesně. Jo. Tak, na co chceš koukat? Na romantiku? Na fotbal? Dobře, jo. Patříš k těm, co se hádají, co se pustí a pak za 10 minut usnou? Ne. To ne. Patříš k ním, já to věděl. Nepatřím. Patříš ty mezi ty lidi, co když si něco pustí, tak to musí dokoukat, i když je to nebaví? Ne, nemáme problém něco vypnout, ale ty jsi taková, to vidím. Budem koukat na romantiku, co vybereš a... Přestaň, to ne. Tak jo, bude romantika. A já neusnu. Já jsem neusnula. Ne, ty jsi jen zařezávala. Patříš k těm lidem. Ne, jen jsem klimbala. A během toho klimbání jsem dostala dobrý nápad. Takže dobře spolu vycházíme. A myslím, že i dobře spolupracujeme. A díky tomu jsme lepší. Tak mě napadlo, že bychom místo soupeření o Šerinino místo mohli to místo vzít oba. Oba bychom byli Šerin? Byli bychom sami sebou a moderovali Šerininu rubriku. Myslím, že je to skvělý nápad. Jo? Jo. No, díky, byla to zábava. To je fakt. Tak jo. Dobrou. Dobrou. Líbí se mi nápad, že to zkusíte spolu. Vaše reakce mají srdce. Jste výjimeční, jiskří to mezi vámi. Ale NHC na vás dvou postaví svoji značku. Je zajímavé, že proti sobě jdete ve vysílání, ale co když to mimo kamery nebude fungovat?
Kdyby k tomu z nějakého důvodu došlo, jsme dospělí, vyřešíme to. Jo. Ale co, když se to omrzí? Ve vysílání nebo mimo něj? Ale ne. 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 Promluvím si o tom s Radou. Bezva. Tak jo, fajn. Dobře. No, šlo to fakt dobře. Myslím, že mi nás Rada mohla schválit. Co myslíš? Že uvidíme. Jsi v pohodě? Jo, jsem. Měl bych jít do kostymérny. Dobře. Platí, že si před vysíláním uděláme zkoušku? Jo. Tak jo. Ahoj. Ahoj, to je ten nový reproduktor. Bezva. Neviděla jsi Davida? Proč? Já musím s ním mluvit. Bude u východu C. Ahoj. Ahoj. Co tady děláš? Vyhřívám se tu. Můžu se vyhřívat s tebou? Budu rád. Víš, ta tvoje hláška, váš jediný drahocenný život. Našel jsem tu báseň, když jsem psal svatební slib. Vlastně to tím všechno začalo. Došlo mi, že náš vztah nefunguje. Moje babička tuhle báseň miluje. Vzpomínám si, jak mi ji poprvé četla. Přišla mi jako volání do zbraně. Výzva, abych se životem podnikla něco úžasného. Nedávno jsem si ji znovu přečetla a došlo mi, že autorka neříká, že máme udělat něco úžasného. Jenom se chystala na procházku. Jenže v tom byla tolik přítomná. Byla tam v tu chvíli. Já vím, že se bojíš, že to bude jako luxování a chápu to. A nemůžu ti zaručit, že nebude. Ale měli bychom to zkusit. Dobrá, takže ty máš úvod a já pak technické podrobnosti. Reproduktor dovnitř. A nebo ty uděláš úvod a já pak technické podrobnosti. Jenomže to by se zbýval musel přečíst. Manuál a návod? Překvápko. No páni. Dobrá. Potom pustíme muziku a projdeme si vlastnosti reproduktoru a apku. Nebo si místo toho zatancujeme. Ty chceš tancovat? A popsat, jak s tímhle reproduktorem mohou diváci naplnit každý okamžik spontánním pohybem. Jasně, a pak začneme tančit. Jo, dobrá, pusťte muziku. Máš klasickou průpravu? 18 let baletu, poznáš to? Jo! Hmm.
Takže nějak takhle? Jo. Oh, Davide, máte tu návštěvu. Koho? Noaha. Chtěl jsem s tebou mluvit o Terry. Jasně. Víš, chci zpátky a chci tě poprosit o pomoc. A myslíš, že to Terry chce? Dost. Jsi ji ublížil. Já vím, já... Udělal jsem chybu. Večer předtím, než jsem jí poslal ty zprávy, mluvila o manželství a já se vyděsil. Nevěděl jsem, co chci. Ale teď jsem si to promyslel a chybí mi. Terry a já, my se k sobě hodíme. Tak jsem doufal, že mi pomůžeš. Ahoj, Sherin vás zve do zasedačky. Jo, hned. Co máš na mysli? Tady, Davide. A jen se chci zeptat. Když jsme se viděli posledně, tak jsem nechtěla vyzvídat. Ale když jsem teď viděla tu zkoušku, tak se prostě musím zeptat. No, vy víte, že si myslím, že jste ve vysílání skvělí. Ale moje otázka, než vás jmenuju novými moderátory místo sebe, je, co se děje mimo vysílání? No, vlastně... Nic. Tak co jsem to tam viděla? Co to bylo? To jsme rozehráli vzájemnou chemii pro naše fanoušky. Flirtovali jsme, ale jinak mezi námi nic není. Jsem to já a Terry. Jo, jsme to my. Neznám dva lidi, co by se k sobě hodili míň. Jsme profesionálové. S Davidem jsme jenom kolegové. Terry, Davide, tohle není reality soutěž. Tohle je práce. Než se mě zeptáš, tak nejsem z rozhovoru se Sherin a Davidem rozhozená. Vůbec. Je mi výborně, všechno je v pořádku. Pokud bylo v našem vztahu s Davidem něco nejasného, tak se to vyjasnilo a odteď to je čistě profesionální. Jsme kolegové a já jsem jen další prach, který vyluxuje. Sherin na vás čeká v kavárně. Dobře, fajn. Na šampaňské. Je ještě trochu brzy, ale i tak můžeme oslavit skvělou zprávu. Rada se totiž rozhodla nahradit mě vámi dvěma. Blahopřeju. No, páni. To je úžasné, děkuju. Jo, děkuju. No to není reakce, kterou jsem čekal. Ne, já jsem vděčný. Jen si to společné moderování musím trochu více rozmyslet. Vážně? Dobrá, ale výběr měsíce se vysílá už za dva dny a rádi bychom během něj divákům oznámili nadcházející změnu. Ano, musíme to vědět. Jo. Co je? Už se mnou nechceš uvádět? Nejde o to, že bych nechtěl. Jenže máme trochu matoucí vztah. Je to složité a... Navíc mi nabídli novou práci, vést v Daintree divizi Life. A kvůli tomu chceš odejít? To nechci. Ale všechno by se zjednodušilo. Odejdu do Daintree a ty nahradíš Sherin. Nebo Sherinino místo dostaneme oba. A
Co když se to omrzí, co? O to nejde. Potřebujeme vědět, jaké zboží jste zvolili do výběru měsíce. Děláme na tom, díky. Fajn. Takže, slyšela jsem, že jste ještě nerozhodli o zboží do výběru měsíce. No, právě jsme se domluvili. Dobře, fajn. Co to je? Je to lux. Jo, ty možná nechceš nic luxovat, ale ostatní ano. Dobrá, Davide, přišla mi tvá žádost, abychom tě dneska nahradili v sekci bestsellerů. Jo, mohla by za mě zaskočit Terry. Terry, chtěla bys? Jistě, jo. Podívejte, jak se ten diamant třpití. Jde o 5karátový diamant kulatého brusu a dokonalé čistoty. Doplňují ho 3karátové diamanty usazené do unikátní platinové obroučky. Ten je prostě úchvatný. A jsem si jistá, že by ho naši diváci rádi měli. Když už jsme u diváků, máme tu hovor. Zdravím, mluvíte s Terry. Terry, tady Noah. Noahu, díky za zavolání. Máte zájem o něco z naší nabídky? No, vlastně ano. Měl bych zájem o zásnubní prsten, protože... Zaberte Noaha. Bych se chtěl na něco zeptat. Měla jsi pravdu. Máme rádi ty samé věci, chceme ty samé věci, hodíme se k sobě. A vím, že je to velký krok, ale je to další krok. Takže, Terry, vezmeš si mě? A víc času už dneska nemáme, takže brzy opět na viděnou. Dobrá, všichni si dáme pauzu, prosím. Noahu, je mi líto, ale tohle nemůžu. Mrzí mě to. Promiň. Davide? Počkej. Proč nejsi ve studiu? Ty jsi věděl, že mě Noah požádá o ruku? Proto jsi chtěl, abych tě nahradila? Moc si přeje s tebou být? Copak ty to nechceš? Já myslela jsem, že to chci. Že bych to měla chtít. Jenže jsem se spletla, já Noaha nechci. Co chceš ty? Vzala jsem tu práci v Daintree. A proč? Oba tak dostaneme to, co jsme chtěli. Má to smysl? A ne, já jsem tohle nechtěla. Chtěla jsem moderovat s tebou. Davide, netvrď mi, že si tu práci vzal z galantnosti. Vzal si ji, protože se bojíš se nechat se mnou někam zamknout. Protože bys měl pocit, že jsi v únikovce. Tak to není. No, tak ti blahopřeju. Nezapomeň postupovat nazpět od věcí, co tě brzdí. Kdy nastupuješ do Daintree? Za 2 týdny. Terry vezme Sherinino místo. Ale mohli jste ho vzít spolu. Jo, jenže já myslel, že se Terry zasnoubí a vdá a u toho jsem nechtěl být. Teď si přece říkal, že se nezasnoubila. To je pravda. Potom to tedy vůbec nechápu, protože si mohl mít přesně to, co si tolik chtěl. Tak v čem je problém? Problém je, že jsem to už jednou zkoušel. A nevyšlo to. A co kdyby to nevyšlo ani teď? A co kdyby to vyšlo?
Davide, vždycky nastanou v životě chvíle, co ti budou připomínat luxování. To už je život. Máš ale štěstí, že jsi našel někoho, s kým bys luxoval rád. V práci o tom všichni mluví? Ne, jasně, že ne. To je dobrý, řekni mi to. Možná trošičku. Bylo to dramatické. Noahova žádost ve vysílání, Davidovo oznámení, že odchází. Osobně jsem vám s Davidem fandila. Já vím, já jsem nám taky fandila. Proto je to tak hloupé, protože já znám Davida, vím, jaký je. Víš, a stejně jsem mu propadla. Což je v pořádku. Já nechápu, jak jsem to mohla dopustit. Víš, je přesným opakem toho, co jsem si přála. Jenže jsem se s ním cítila tak jako ještě s někým jiným. Byla jsem sama sebou a jemu se to líbilo. Mně se to taky líbí. Díky. Jak mám zítra uvádět výběr měsíce bez něj? Já neumím předstírat, že to je v pohodě. Možná nic nepředstírej. Začnem za 5 minut. Ahoj. Oh. Ahoj. Vzpomínám si, jak jsi sem před 10 lety přišla. Asistentka s velkými sny. A podívejme. Nahradíš mě. No, tebe nikdy nikdo nenahradí. Ale byla jsi pro mě od začátku inspirací, takže děkuju. Myslím, že jsme si dost podobné. Vážně? Do roztrhání těla jsem se snažila být dokonalou moderátorkou, manželkou, matkou. Protože jsem si myslela, že když budu dost dobrá, budou mě milovat. Pak mi ale došly síly, já se nad tím zamyslela a pochopila jsem, že mě ta touha po dokonalosti vehnala do slepé uličky. A že už jsem dávno dokonalá prostě taková, jaká jsem. Nedokonalá. To stačí. Pro lásku. Ahoj. Ahoj. Jsem Terry Carpentrová. A já David Crabtree. Ve výběru měsíce vám přinášíme Maxi vysavač. Tenhle přístroj vyluxuje všechno. Rohy, škvíry, koberce, dřevěné podlahy, co jen chcete. Nesklame vás. Davide, radši nepřeháněj. Je to báječný vysavač, to ano. Mm-hmm. Ale pořád je to jen vysavač. Odvede svoji práci každý den. Ale po pár týdnech, měsících, letech tak vzrušující nebude. Možná přijdou dny, kdy nebudeš mít na luxování náladu. Je to jen vysavač. Neudělá tvůj život dokonalým. Víte, taky jsem věřila, že musím mít dokonalý vysavač. Dokonalého přítele a práci, že když bude vypadat jako stělesnění dokonalosti, tak tomu sama uvěřím. Jenže jde o to, že nikdy nemůžeme vlastnit ani si koupit nic, co změní náš náhled na sebe.
Musíme ho změnit sami. Ale pokud na své cestě za sebezdokonalováním zjistíte, že máte někde v domě prach, je tenhle vysavač přesně pro vás. Je to jediný vysavač, který kdy budete chtít, protože vám s ním dojde, že úklid není nuda. Zřejmě máš ten vysavač rád. Dávám na něj celoživotní záruku. Já omlouvám se. Vyděsil jsem se. Ale ty jsi tím, co chci se svým jediným drahocenným životem podniknout. A teď tu máme zvláštní oznámení pro naše diváky. Možná víte, že Sherin Sinclairová odchází na odpočinek. No, úžasná Terry Carpenterová bude její náhradnice. Ovšem, pokud možno s kolegou. Já jsem doufal, že to řekneš. Kde jsme to byli? Moment, to není všechno.